Dobrý den, milí diváci. Konverzační komedie z dílny Woodyho Allena na prknech Moravského divadla v Olomouci. Řeč je o hře Central Park West. Olomoučtí herci s touto hrou hostovali v Mohelnickém domu kultury. Dneska si dá pořádně do nosu. Pane Pošekino. Když byste měla pár větami charakterizovat Central Park West, jak by to vypadalo? Pár větami. No, je to o vztazích. Je to komedie a kdo zná Woodyho Allena, tak je to velmi veselá, ale zároveň i hořká komedie. A já speciálně tam mluvím velmi vulgárně. Zžila jste se svojí postavou? Ano, myslím, že ano, protože vlastně jsem něčím podobným možná částečně prošla i v životě, takže člověk čerpá ze svých zkušeností. Máte možnost vy jako herci se v Central Parku vyřádit? Já myslím, že maximálně a hlavně potom v závěru můj kolega Petr Kubes, můžu to asi prozradit, který tam dělá kapuéru. Když jste poprvé četla ten scénář, jaké myšlenky se vám honily hlavou? Jestli se budu schopná to naučit, protože je to strašně moc textu, který musí strašně rychle po sobě následovat, takže není možné to moc nahrazovat vlastními slovy, protože pak by nevyšla poenta. Takže moje první myšlenky byly, jestli ještě budu schopná se to naučit. Čím vás jako herce hra zaujala? Tak je to konverzační věc, je to věc o textu, která je velmi dobře napsaná, velmi dobře přeložená. Je pro nás dost těžká, ale je to prostě milé hrát něco, co má jakoby spát, co má atmosféru, co má náladu, ducha a ještě navíc vtip. Pokud byste měla hru charakterizovat, jaký příběh má? No, nejlepší je na to se přijít podívat, ale myslím si, že se tam všichni najdou, ať ženy zklamané, opuštěné, zamilované a i muži, kteří jsou manželi, milenci a vším možným. Vy tuto hru hrajete v divadle Hudby v Olomouci, objevila se i na hlavní scéně Moravského divadla? Ano, hráli jsme to i ve Velkém divadle a i když je ta hra režírovaná do malého intimního prostoru, tak ku podivu na velkém jevišti neztratila nic ze svého napětí a ze své atmosféry a párkrát jsme to hráli už i na velkém jevišti. Jak byste charakterizoval vaši postavu z Central Park Westu? No, je to starý chlap, který si zvyšuje svý ego tím, že v podstatě si nabalí mladou holku. Takže to je dneska normální, že ti 50-letí chlapi jakoby chytli druhý dech a tím pádem jako se snaží dobývat ty mladé holky. No, tak to je. No. Vy jste dostal do ruky poprvé scénář k Central Park Westu. Jaké byly pocity? Ale jo, dobrý, akorát, že já se tam holt musím taky trochu barvit na černo, že abych jako byl trošku, abych vypadal jako že mladší a ještě k tomu jako motorkář, tak samozřejmě pak se musím samozřejmě opláchnout, omýt pořádně, ale jinak v podstatě je to pěkný hajzl, jako bych řekl ten člověk. Máte prostor se v této hře jako herec vyřádit? Ale vyřádit to ani ne, to spíš, že na vyřádění je tam jiný kolega, ten, co hraje toho Howarda, ten hraje takovýho pošuka, ale já jsem tam spíš jakoby advokát, který se s tou svou ženou jakoby rozchází a spíš než nějaké vyřádění, to vidím v takovým chladným jeho jednání, takovým jakoby, že prostě přijde a kouká to všechno jakoby ukončit. Tak moje postava je mladá 20-letá studentka, která studuje filmovou střihačku filmovou. A je to vlastně taková puberťačka, která ale, což asi můžu říct, která vlastně je novou přítelkyní vlastně 50-letého muže v představení. Jste si v něčem podobné? Možná v nějaké střeštěnosti ještě, že jelikož jako už teda jsem z puberty doufám vyrostla, ale pořád ještě jako herec snad každý prostě nějaký to dětský srdíčko v sobě ještě má pořád. Když přišla nabídka na Central Park West, byla jste z ní nadšená? Určitě, protože Woody Allen to je jako, to už jenom to jméno samo o sobě je prostě úžasné, takže jsme se všichni těšili.